Dobrý den, dnes si společně připravíme salát z pohanky, červené řepy a rozpečeného kozího sýra. Jako první, co udělám, tak bude, že namarinu tu pohanku s tou řepou. Ta pohanka je fantastická, ale potřebuje trochu času, aby absorbovala tu marinádu, takže ji ho dopřejeme. Mám tady vařenou červenou řepu, pohanku, smíchám dohromady. Jenom pro zajímavost, nemusíte se vůbec bát tu pohanku marinovat za tepla. Když ji uvaříte a klidně i tu řepu, když uvaříte a za tepla nakrájíte, můžete to hned všechno smíchat, namarinovat, nechat odležet. Ono se to daleko víc spojí ty chutě, které do toho dáme. Na ochucení tady mám med. My ten salát potom ještě dokončíme kozím sýrem, proto ta sladkost. Ocet, sůl a pepř, olivový olej, parádička. Dáme stranou odležet a mezi tím si opečeme chleba. Nikdy hlavně nezapomeňte na to zbytkové teplo té pánve. Když to vypnete, tak tu pánvičku vždycky můžete vypnout trošku s předstihem. Ono se to pečivo ještě dopeče. Takže já vypínám trochu toho koření. Já to celé pro jistotu přendám tady do misky, abych se právě vyvaroval tomu, že se vrátím zpátky k pánvičce a budu to mít spálený. No a teď už se vlastně můžeme pustit do kompletace toho salátu. Máme pečivo, máme ten základ toho salátu, teď ještě kozí sýr. Kozí sýr si nakrájím na plátky. A takhle, jak ho máme, tak ho ještě trošku zapeču pistolí. Získá díky tomu takovou měkkou krémovou konzistenci a samozřejmě i tu chuť, takovou tu chuť grilovaného sýra. Tak, to úplně stačí. Je to vlastně docela i zábava, vneseme trošku takové akčnosti do naší kuchyně. Tak a pustíme se do toho. Já tady mám listové saláty. Víceméně, co máme zrovna k dispozici, tak dáme na dno talíře. Určitě suprově hodná je třeba rukola. Následuje pohanka s červenou řepou. Plátky kozího sýra. Já tady mám také orestované slunečnicové semínka, ty jsou i osolené. Přijdou mi jako super doplněk k tomu salátu. A nakonec kostičky toho opečeného chleba. Když vám něco zbyde, tak prostě jednoduše dáte tu mističku taky na stůl a vaši hosti, naši strávníci si můžou přidat, kolik budou chtít. Tak já vám moc děkuju za pozornost, tady ten lehký vegetariánský salát si myslím, že stojí za to vyzkoušet. Moc děkuji za to, že sledujete naše videa a budu se těšit při setkání s vámi.